První video je ze státu Nevark ve Spojených státech amerických a na videu vidíme dva muže, jak stojí před vchodem do benzínové stanice. Najednou k nim však přijde muž v pruhovaném triku, kterého vidíme v červeném kroužku. Tento muž začne na jednoho z mužů střílet. Děsivé je, že střelec se ještě několikrát vrátí, aby se ujistil, že muže opravdu zabil a ještě mu přidá pár střelných ran. Postřelením byl 16letý mladík, který byl poté odvezen do nemocnice, kde mu bohužel život už nezachránili. Další video nám ukazuje, co by se mohlo stát, pokud byste narazili autem do betonové zdi v rychlosti 200 km za hodinu. Ano, auto je sice starší, ale myslím si, že podobně by to dopadlo i u jiných moderních aut. Takže varování pro řidiče, jezděte opatrně. A poslední video působí spíše komicky a ukazuje rvačku 2 nebo 3 bezdomovců. Na videu jde o to, že jeden z bezdomovců se snaží tomu druhému rozbít jeho improvizovaný příbytek. A ten druhý bezdomovec ten příbytek samozřejmě brání. Bohužel poté video nepokračuje, takže nevíme, jak to nakonec dopadlo, ale asi se bezdomovci nakonec dohodli. Haha. Tak to by byly dnešní děsivá videa. No, děsivá dneska trošičku lehčího charakteru, kromě toho videa prvního. Takže já děkuji tomu, kdo se na tohle video podíval. Mějte se hezky a u dalšího videjka čau.